jsme tě tlačili kočárem. Potkali jsme takovou starou hodnou cigánku. A když se podívala do kočárku, tak začala mluvit, že budeš mít velký úspěch, dobrý život. Jsem se vás chtěla zeptat, vy jste Romka, že? Nikdo vás tu nedrží. Všichni tady máte dluhy, mě to nezajímá. Zbalte se, seberte se a můžete jít. Já mám s tebou podepsanou smlouvu a neser mě, nebo to půjdu dát na sociálku. Zavolal jsem televizi. A pak budeš takovej bordel, že se zblázníš. Hele, a ten, co šel od tebe, nebyl to náhodou ten, co byl v televizi? Ten jeho barák. Jeho dám schovaný v šuplíkách. Jakože moc. Davide, já chci, aby holka a naše děti měly jenom školu. Ne mi táto v kriminálu. Já taky plánuju, že tady odsedu odejdu. Kolik potřebuješ? 3. No nejdeš! Ano, jak se nejdeš?